Ty vole. Ale nehoď, kdyby to dělal. Nebo pustí jenom samotnou. Haha, že on už jede sám, ale i bez sání. No? Že už jedeš i bez těch sání dolů. Jo no. Nedoleze. On pustí jenom sáňky beta. David, pičo, ty Hej, vole. prabábky, vole, než to rozmrdáš, pičo. Nebo ti zamrdá tu sáně. Ne, nech je tak, to jsou paparápce. Ať jsi to první. Dáme, si už čeká, vole. Dělej. To je debil, ale tohle. To blázen. Teďka, že točí. Se rozebe jak cip. On nerovnáš po saňách. Ale nezdá, jako promiň, se to teda zdá, že to je grapa dobrá. To nesjere. Potom na YouTube. Dáví tebe, brat? Píčo, teď Jura jak cip, hej. Hej, jestli to sjedeš, piče, tak nezachlapu, vole, z toho. Já už nechlapu teďkom, jak to vylez. 3, 2, 1, teď! Točím! Nestresujte, vole, jede. To nechci vidět. Jedu. Hej! Pojďte, vypněte to! Pojď! Vypněte tam tak, jak tam je Náďa, no, píš tam! Náďa už skočí, vole, tady to projede! Píš, jak tam skočí tam! No, točte to! 3, 2, 1. 3, 2, 1, teď, Ani to nenatočilo, vole. Ty piča zrobila tady ten kopek, kurva. Ty která piča.